Tohle je Prostor X a Alexander Tomský, politolog, překladatel a taky britský občan. Vítám vás na Jatkách 78, pane Tomský. Dobrý den. Já jsem zmínil, že jste britský občan a vy jste hlasoval pro Brexit. Skoro celá vaše rodina hlasovala pro Brexit, kromě vaší dcery, to je docela známý příběh. Litujete toho? Prosím? Litujete své volby? Ne, samozřejmě. Když teď vidíte ten chaos? Samozřejmě, já jsem byl v opozici, abych tak řekl, a protože jsem učil i na vysoké škole, tak jsem měl určitý vliv. Byl jsem v opozici proti Evropské unii od momentu, kdy začala Maastrichtská smlouva 1992, nepletuli se. Do té doby jsem si myslel, že jde jenom o hospodářské společenství, kde spolupracují. Chápu, že z vaší strany je to ideologické, ale když teď vidíte, co se děje v Británii, co se děje vlastně v celé Evropě, kvůli tomu, jak to hlasování před dvěma lety proběhlo, jestli si neříkáte, stálo to za to, stojí to za to? No, tak co stojí za to v politice, víte, my nevidíme dopředu, do budoucna. Jedno je jisté, že prostě ten konflikt mezi Unií, tou politickou elitou, která je unionistická ve všech hlavních parlamentních stranách v Evropě, a tou celou ideologií nadstavbou té politické korektnosti, jestli ten konflikt není nevyhnutelný, že jo? Protože ta Unie dál věří na svůj utopický projekt, že jo, na tu integraci Evropy a dál, jak se nám vnucuje to myšlení toho takzvaného liberalismu, že jo, to jsou ty genderismus, že jo, ekologismus a všechny ty věci. A obyčejní lidé... Nebavíme se o tom, že prostě prosazuje práva menšin, práva lidí. Práva menšin posazuje také jistě. Ale ta přece jsou důležitá. No jo, jenomže to nejsou práva individuální, jsou práva menšin. Proč si myslíte, že někdo někomu něco vnucuje? Když přece ty parlamenty to přijímají. No, parlamenty to přijímají, ale stalo se to jakousi povinnou ideologií. Že stalo se to propagandou. Povinnou v vozovkách. No, nebo? Velice povinnou, protože například já tady s vámi mohu hovořit docela otevřeně, ale na ČT24 bych nemohl. Proč si to myslíte? Já to nemyslím. Mě vyřadili. Ale tak přece já tam vidím hosty, kteří mluví pro i proti Brexitu. Nevím, jaké s nimi máte vy spory nebo nemáte, ale tam přece zaznívají oba hlasy. Ano, zaznívají oba hlasy, protože Brexit není pro ně tak kontroverzní téma. Ale pokud se týče třeba islámu nebo těch menšin nebo problematiky, která je ryze ideologická a vůbec nesouvisí s ekonomikou a tím, tak samozřejmě ta naše média jsou velmi opatrná tady. Velmi opatrná. Vy třeba jste si jistý? Jistý, 100%, já to vím. Omlouvám se, něčím jiným. Vy jste si jistý, že máte ve všem pravdu? Ne, že jste nemám, se nikdy nespletl? Existuje tady... Že jste nemohli prostě udělat nějaké fopa, přešlapy, které by prostě za to stály. Samozřejmě, když komentujete pěnu dní, že jo, politickou, tak samozřejmě... Protože já vás vidím často sdíleného na sociálních sítích s tím, co to ten pan Tomský zase napsal vykládá na novinkách. Co to je za komentář? Zase se obouvá do migrace, zase se obouvá do islámu a ty vaše komentáře přece jsou ostré. Jistě, ale to je samozřejmé. Tato svoboda na internetu existuje, máme tu svobodu i soukromých médií, že jo? Ale pokud se týče státních, veřejných, nechme vedle médií, tak je to všechno trochu jinak. Nechme vedle 24. A to platí o celém Německu, to platí o Anglii, to platí o celé západní Evropě. Já se spíš ptám na to, jestli podle vás i v těch soukromých médiích, vy říkáte, že máme svobodu, ale to znamená to svobodu psát cokoliv o migraci, možná vyvolávat strach v lidech? No tak to je problematická záležitost samozřejmě, ale tu svobodu v těch soukromých médiích máme. U nás například vyšla knížka Patrika Ouředníka Anti-Alkorán, velice ostrá kritika, velice věcná, dokonce dostal cenu Magnézie, literární cenu, takže svoboda už třeba existuje. Já jsem mluvil o veřejnoprávních médiích v celé Evropě, které jsou pod tlakem unionistické a politicky korektní ideologie. Pojďme se vrátit k tomu Brexitu. Já jsem zmínil, že u vás v rodině byl trošku střet, ale ten střet je v celé Británii a je čím dál vyostřenější. Myslíte, že někdy může dojít na to, že prostě se to vyostří nějak ještě víc? Ve Francii lítají no tak, gumové projektily? Ano, ta demokracie britská je velmi umírněná, je staletá, vlastně se vyvíjí už 500 let, když to bereme od, řekněme, 15. století, kdy už ta moc parlamentu rostla. A to nepočítá Magnu Kartu, to je ještě starší. Takže tam je ta skutečně ta schopnost té vládnoucí elity nebo vrchnosti, nebo oligarchie dokonce v 19. století, dohodnout se
udělat kompromis, když to opravdu začíná vřet v té společnosti, jo, je obrovská. Když to tradice Francie je úplně opačná, že tam byla revoluce, po revoluci byly tři monarchie a dvě císařství a pět republik, máme pátou republiku, jo, čili oni okamžitě do ulic ty lidi a tam ta představa té vrchnosti, abych tak řekl, té politické elity nebo politické třídy, jak říkají Angličani, je taková, že má prosazovat to svoje a pokud možno se lidem vyhnout a usupuje jenom před násilím. Takže ty tradice jsou přesně opačné. Skandinávská a britská tradice má taky konstituční monarchii a podobně. Že? Tam nehrozí skutečně občanská válka, ale ta verbální válka, na kterou vy tady naznačujete, ta skutečně stoupá. Ti lidé spolu často nehovoří i v rodině, i mezi přáteli, jak jsme se o tom bavili. Je to prostě skutečně tragédie a ten náraz s tou Unií je obrovský, protože Unie se domnívá, že prostě ty Angličany pokoří, že přinutí k tomu. A v čem to vidíte, to pokoření? No v tom, že nedostali ta Mayová... Nedostali všechno, co chtěli. Nedostali nic. Ale tak Mayová přece tam je nějaký kompromis. Ne. Něco dostalo. Není. Máte pocit, že paní Mayová úplně kapitulovala? Úplně kapitulovala. Ona v Lancasterské proslovu má pět bodů, které chce dosáhnout. Nedosáhla ani jednoho. Snad s výjimkou, a ta je nejistá, ta výjimka, to se samozřejmě novináři okamžitě chytají, to je ta výjimka, že by Anglie rozhodla o tom, koho pustí teda do Anglie, jo, jak bude vypadat ta migrace z Evropské unie. Protože Angličané jasně řekli, že to přece bylo ale zásadní vybírat. To přece byl zásadní bod. Na tom padl Cameron, ano, to bylo zásadní a proto oni si to uvědomili v Unii a tohle tu jakoby, ale je to jenom naznačeno a je tam napsáno, já jsem četl smlouvu, je tam naznačeno, že doufají v privilegie, jakési evropské privilegie. Bude to nějaké přechodné období, kdy se ještě bude o tomhle všem ostatně jednat? O tom se nejedná. Tato smlouva vytyčuje principy, je to ultimátum, proto tady se mluví o kapitulaci v Anglii. Je to protože, smlouva, jak může být smlouva, na které se dohodnou dvě strany ultimátum? Protože, no dohodnou, ona kapitulovala, že jo. Ona nebyla sama, ona měla vyjednávací týmy a ty něco ano, vyjednali. Ale oni nic nevyjednali, oni to přijali. Nevyjednali to, co byste chtěli vyjednat? Nevyjednali nic z toho, co si vzali za cíl, to je ten problém. Oni chtěli vyjednat suverenitu Anglie, mám to vám to vypočítat všechno detailně, jo. Opravdu potřeba, tak je. Já se vlastně jenom ptám, jestli to pro nás není dobře. Jestli není pro nás dobře, pro že, koho nás? Že Evropská unie, že pro Česko, jo, že Evropská unie prostě jedná v zájmu Evropské unie. Že přece nevystupuje Evropská unie z Británie, ale vystupuje Británie z Evropské unie na základě jejich rozhodnutí, jistě, které bylo, jaké bylo. Jistě, to zní velmi rozumně, ale rozumné to není, podle mého soudu, protože ta unie je ideologický projekt, který je utopický. Utopos znamená řecky cesta k nikam, cesta na místo, které není. Jo? To prostě je, ta integračně to je špatně, že jo? Evropský národ nevytvoří. Má to obrovské náklady, možná nepřežije příští krizi, tak jako zápasila těžce s eurokrizi, kdy schodila dokonce několik politiků, že jo, řeckých. Máme otevřené a hranice? Nemáme cla? To obchod funguje, obchod funguje a my z něj těžíme, omlouvám se. Dostáváme dotace, které pomáhají budovat školy, silnice a tak podobně. Kde je to zlo? Vy mě rozesmáváte. Proč bychom nemohli obchodovat i bez Evropské unie? Proč bychom nemohli otevřené hranice jako v 19. století, kdy člověk nepotřeboval ani pas, aby cestoval? Proč tedy všichni říkají, že ty zisky jsou zřejmé, že tu jsou prostě miliardy a miliardy korun? Já žádné zisky nevidím. Kterými se nám to vyplatilo. Ale to nemá nic společného s Unií. Rozlišujeme mezi Unií a mezi tím, co vy říkáte. Hmm. To, co vy říkáte, je fajn, to můžeme mít i bez Unie. Jde o to, jestli chceme skutečně mít nadnárodní byrokratickou moc, která je nevolená, neodolatelná, která Angličany nesmí, nerozčiluje, včetně toho soudu, nikoli pro lidská práva, toho Evropského soudu, který vlastně unijní soud, který není nezávislý, který jenom vždycky nahrává Unii, a která má svůj projekt a který stojí peníze, včetně těch nešťastných dotací. Já jsem se učil na London School of Economics, že všechny dotace jsou jed. To se nemají být vůbec, s výjimkou vědy a umění. Jo? Špatně, ty škodí na trhu. Takže tady nic dobrého není, proč bychom nemohli mít Radu Evropy, kde se svobodné státy dohodnou na tom, co skutečně mají společné. A řeknu vám, mají to velmi málo společného. Takže to je
To je anglický ideál. Ten spor je... O ideologii. Z vašeho pohledu v tom, že obchod a všechno a spolupráce je dobře, čili to, no to co se nám líbí, je dobře. A ale... neobchoduje Amerika bez, a není v Unii většina státu světa? A ta solid... No, o Americe se to možná už teď dá říct trošku méně než... No Kanada a Austrálie nejsou ale... Taková ta solidarita a domluva a nějaké společné podmínky domluva, a, jaká solidarita? A zajištění práv svých občanů i na území cizího a státu. A proč bychom nemohli například být jako Austrálie, Kanada, jsou to snad nějaké Nový Zéland, jsou to snad nějaké barbarské státy, neobchodují snad s celým světem, nejsou to státy bohaté, Island není v Unii například. Já nevím, proč. To je a priori přístup prostě. Máme nějaký svět a v tom světě vznikl tady kartel, který má ochranná cla, že jo, který používá peníze na to, co vy považujete za dobré, například ty dotace, že jo, který prostě... Já neříkám, že jsou dobré, já říkám, že z nich máme objektivně nějaký prospěch. No já si myslím, že ne, že jo, v tom je ten problém, že máme neprospěch. Ty silnice tu stojí, ale ty školy tu stojí. O to nejde, jde o to, že ty dotace jdou tam, kam by naše reprezentace neposlala, že jo. Opravují malá městečka na pohraničí a nemáme dostavěné dálnice, ale to by bylo na dlouhý povídání. Všechny dotace jsou špatný do ekonomiky. Pokud Brexit podle toho, jak dopadne, ještě nevíme, jestli bude divoký, jestli bude klidný a podobně, může Británie přijít až o 8% HDP. Tak především... Libra může ztratit čtvrtinu hodnoty, může stoupnout nezaměstnanost? Může být. Stojí to všechno za to? Může být ledacos, ale tady teoretizujeme skutečně na prázdno. Nepozor, to je analýza Bank of England. No ještě naprosto mylná, že jo. To je v ekonomii vždycky tak. Ještě jsem neviděl nikdy analýzu, která by do budoucna byla přesná, nebo, ale je to aspoň nebo víceméně přesná. Ne, je to zastrašování těch lidí, kteří chtějí Brexit, že jo. A je pravda, jediná pravda, která se tam skrývá, žádná přesná čísla nemohou existovat, ani tvrdá data. To se učí každý ekonom už v prvním ročníku školy. Jediné, co můžeme říct, je, že pokud Unie neustoupí a dojde k tvrdíme a nedohodnou se rychle po hodně 12. na nějakém rozumném kompromisu, takže tam budou určité ekonomické náklady. Jak velké, neví nikdo. V podstatě všichni, i zastánci Brexitu se shodnou na tom. Ale ne na těch číslech. Možná ne na těch číslech, ale na tom, že Britové po Brexitu prostě budou o něco chudší, ano, než by byli, kdyby Brexit nebyl. Ano, jistě. O kolik to nevíme, může to být nepatrné, protože dopadne špatně i no, ale Unie. Tady je nějaká analýza a vy máte nějakou analýzu? Máte nějaký odhad? Ale proč vás těch je mnoho v anglickém tisku, jsou publikovány neustále, já to ignoruju, protože to jsou takové... Čísla vás nezajímají. Velice mě zajímají, protože jsem ekonom, ale jsou to house numera, protože to nikdo neví. To všechno záleží na tom, jak ty dva měsíce, řekněme, nebo tři měsíce do 29. března budou vypadat, když Anglie opravdu vypadne, ale ona nevypadne. Proti tomu jsou všichni v parlamentě. Ona nemůže. Myslíte tvrdý Brexit, že nebude? Nemůžou. Většina je naprostá. 90% poslanců je proti. Nevěříte tomu? Myslíte, že nakonec to se prostě nějak dohodnou, že se nějaký kompromis najde nevím. A něco se podepíše? Zase jsme tady v těch spekulacích a máme předvídat. Já předvídat prostě neumím. Já zeptám jsem se mnohokrát spletl, když jsem ještě předvídal. Jo? Zeptám se tedy možná jinak. Když se hlasovalo o Brexitu, myslíte, že tehdy lidé věděli přesně, o čem hlasují? Že věděli o tom, že hlasují o tom, že to budou, strašně legrační otázka. Že budou chudší? Promiňte, to je strašně legrační otázka. Já otočím otázku na vás. Myslíte, že lidé, když volí v hlavních takzvaných generálních volbách, vědí, co volí, no nevolí. Ale to je přece rozdíl. To je přece rozdíl. Nikdy. Volí nějakou ideologii a nějaký program. Tady volili ano, ne. A když my máme poměrný systém, že nikdo neví, jaká bude vláda. Kdy jim bylo něco slibováno a měli mít nějaké dopady. A to, co jim bylo slibováno, i vy jste to sám řekl, nebylo splněno. No. Slibováno. Asi nehlasovali, protože budou chudší. Bylo? Hlasovali? No, tak, hlasovali, protože si řekli... To je nesmyslná otázka. Podívejte se, Angličané hlasovali, protože se domnívali, částečná pravda v tom je, že jo, když já ji nerad přiznávám. Angličané hlasovali pro suverenitu. Chtěli se vymanit z jurisdikce Evropského soudu, chtěli se vymanit z neustále pokračujících, integračních, často nesmyslných principů a
a předpisů, byrokracie, že, která dostala moc, která nikdy neměla existovat. Že, tam měla být Rada Evropy jenom tak, jak si to představoval De Gaulle kdysi. A chtěli pryč a domnívali se, a tam je to jádro pravdy toho, co říkáte, a domnívali se nesprávně, se domnívali téměř všichni, Angličané to nechápou ideologii vůbec, jo. Jsou pragmatici, vždycky musí být kompromis, to je jejich představa lidského života, v každodenním životě dokonce. A domnívali se, že je v zájmu obou stran, jak Unie, která má obrovský přebytek, asi 80 miliard liber ročně, jak si pamatuju čísla, tak že je v jejím zájmu, aby tady prostě fungoval normální, bezcelní, beztarifní, volný obchod. Že to je v zájmu i Unie, i Anglie. Že Anglie nebude penalizována nebo poškozována, že přece ty Evropáni jsou naši kamarádi, jsme všichni přátelé, ne? Nebudou nás přece trestat. Místo toho skutečně jsou trestáni. A domnívali se, že zároveň s tímto trhem, který bude dál fungovat, jako předtím, proč by nefungoval, budou si dělat smlouvy s ostatními státy všude po světě, protože tak to Anglii kdysi bývalo a ten kartel, který vlastně chrání ten trh před volnou konkurencí ze světa, že, jo, že prostě mohou opustit. No ale to chtěli sedět na dvou židlích. To Evropa nemá nic jiného, ta Unie nemá nic jiného, než ten trh, který si hlídá a chrání. A který může vydírat vlastně. Máte pocit, že Evropa teď vydírá Británii? Ano, proto jsem použil to slovo. A čím specificky tedy? No tím, že nemůže sedět na dvou židlích. Musí být pod všemi pravidly a příkazy Evropské unie jako nečlen, čili je na tom hůř, než kdybych zůstala členem. A já se znovu ptám, to je trestná výprava. Jestli to vlastně není logické. No logické, že je ideologie, ano. Pak by mohl přijít každý další stát a říct, jistě. Mě to tady nebaví. Citujete Merkelovou. Nebaví mě, je to možné, nebaví mě plnit solidaritu, nebaví mě platit do rozpočtu, nebaví mě dělat... To říkáte úplně přesně, to, co děláte oni, ale chci mít všechny výhody. Ano, ale ty výhody jsou samozřejmě... Ale nebudu dávat to B. Chci to A, no, ale ty výhody ale nebudu dávat ale to ty B. Výhody má víceméně třeba Kanada, že jo, nebo Nový Zéland s obchodem s Evropskou unií. Ale ty jsou daleko, jejich obchod je malej, že jo. Nepochybně nemají stejné výhody, Island, jako máme třeba my teď. Prakticky stejné mají a neplatí do Unie a nic, že jo. Ten rozdíl nepatrný, že jsou to malé státy s malou... malým hospodářstvím. Například Kanada, 60 miliard, já mám rád čísla, 60 miliard ročně, Anglie, 650 miliard ročně, oboustranný obchod. A tam je ten rozdíl. Jo? A trvalo to 6 let, než ty všechny tarify sníží, až na několik málo výjimek s tou Kanadou. Jo? Čili Anglie se domnívala, protože součástí anglosféry, národu anglického jazyka, se domnívala, že může prostě být tímhletím státem. Že si bude moct dělat, co chce, tak trochu. No samozřejmě, proč ne, když v integrační ideál nevěří a považuje eurozónu za krizovou a domnívá se, že to stejně špatně dopadne celý v Evropě, tak proč by nemohla vypadnout, ale protože tady je ten obrovský obchod, to jsou tisíce nákladňáků denně, kterými vyhrožují unionisté i unionisté v Anglii, že jo, pochopitelně tam je rozdělená ta společnost, no tak samozřejmě tohleto zklamání tady nastoupilo, že jo, protože s tímhle tím nepočítali, oni podcenili ideologii. Evropská unie je podle nich úplně zbytečná. Tačí hospodářské společenství, do kterého vstoupili v roce 73. A když se bavíme o ideologii. To je ideologie, to je umělá věc vytvořená politicky. Spolupráce států jako ideologie. To není ideologie, spolupráce států. A co, v čem je ta ideologie? Ideologie v integraci, v tom, že já mám ideologii, že si vymyslím evropská práva, evropské zásady. Zmiňujete ideologie. Ale my přece sdílíme nějaká evropská práva, evropské zásady. Teď přece my. Ano, prastaré, jistě. Dělení. Žijeme na jednom prostoru a máme, ano, my máme jako západní svět, řekněme, máme nějaké společné... Ale to nemá nic společného s Unií. My sdílíme taková věc, jakže rozlišujeme rozum. A v čem tedy je ta ideologie? Prosím? A v čem tedy je ta ideologie? Ta ideologie v tom, že věří na to a vybudovala si integrační plán, vyrazňuji, na sjednocení, politické sjednocení evropských států v jeden stát. Proto máme Europarlament, proto máme ten nešťastný důvod pro takzvaná unijní práva, proto máme speciální chartu unijních zásad, ale to nemá s civilizací evropskou společnost, ani o něčem úplně jiném. Jo, proto máme speciální ideologické
představy, které různé komise neustále propagují, což se týká hlavně ekologie, genderismu a podobných věcí. Že jo? Máme takzvaný liberální politický korektiv, že jo? Kterým jak si chráníme menšiny, jak jste se o tom zmínil, ale to jsou většinou často menšiny pofiderní, neexistující, nesmyslné, kterými ovšem zároveň se snažíme potlačovat práva většiny. To se děje. Právo většiny. To teď vidíte. No to vidím od jak živá, od Maastrichtské dohody. 25 let to běží. A furt to běží, a furt to přibývá. Musíme mít všichni stejnou SPZ-ku? Nejsou tyhle slova genderismus a potlačování práv menšin, která jsou pofiderní? To jsou blbosti úplně, to nikoho nezajímá normálního člověka. Já ty menšiny vidím. Vy nevidíte třeba homosexuály? No ale tak co? Tak jsme normalizovali ten nešťastný vztah s nimi, to je naprosto v pořádku, to bylo špatně, že jo? Historicky. No nepochybně, protože to nemůžou. Ano, ano. A moje matka byla dokonce specialistka, víte? Takže já hodně vím o tom, jak vzniká homosexualismus v těhotenství, což se běžně neví, že jo? No, věda ví, že jak to vzniká. Není to geneticky daný, ale narodil se s tím. A jsou hraniční pásma, že jo, ty sexuality. No dobře, to všechny víme, nic nám to nevadí, ale proč to máme cpát lidem jako nějakou nadřazenou ideologii, která tvrdí, že... Nadřazenou ideologii? To nadřazenou. Adopce dětí a tak dále, že jo. Proč by měli páry, co je kde na to není model otce a toho... Ale to přece není nadřazení, to je srovnání situace, to není nadřazení. To je nadřazenost. Jestliže někdo může adoptovat a někdo jiný taky může adoptovat, tak a to neměl jsou... by, a neměl by podle mého. No, ale tak to není, to je z vašeho pohledu nadřazení, no, ne dobře, objektivně ale nadřazení. Teďka jste se dopustil slovní hříčky. Ano, je to jakési vyrovnání situace, ve vašem pohledu. Ne, která situace. Je podle vás špatná. Ne, nic takového nechci říct. Je to jakési vyrovnání s něčím, co má úplně jinou hodnotu. A tady to vyrovnání je falešný. Ten spor otec, matka, dítě je spor o to, o lidskou přirozenost. A tady nejde o žádné vyrovnání. Tady něco, říkáte hrušky a jablka jsou si rovny, jo? To je naprosto nesmysl. Tak to je ale v úplně jiném pohledu na to, jak, no, musíme jak začít funguje lidskou přirozeností. Jak funguje ten svazek muže a muže, to je jedná, ženy a ženy, je muže a ženy. A jak funguje špatně mezi ten svazek rodina, kolik lidí je rozvedených a podobně, kolik lidí se chová špatně k dětem. To s tím vůbec nesouvisí. Tady jde o lidskou přirozenost. V lidské přirozenosti je určitý daný, bych řekl, model muže, ženy, dětí, který považujeme naše civilizace už 3000 let od starých Řeků a starého Izraele za daný, za přirozený. A celá tisíciletí tedy nechápali, některé kultury nechápali, že i homosexualita je, že se s ní člověk rodí, že je přirozená v tomto smyslu. Je to na dlouhou přednášku. Já bych vám na tohle mohl oponovat, že to, co mi teďkon říkáte, je taky vaše ideologie. To není ideologie, to je znalost. Někdo může říct, že je přirozené, aby byl muž a s mužem? To může, ale to by to most. Zeptejte se genetiku, zeptejte se vědy, máme nějakou vědu. Jo. Každá věda vám řekne, jak pediatrie vám neustále opak důležitý model může a ženy v rodině, že jo. Genetika vám něco řekne. Tyhle ty ideologie umělý, ty jsou založeny na pseudovědě. Je lepší, aby dítě, než šlo adoptováno třeba k homosexuálnímu páru, bylo v ústavu? Absolutně nesouhlasím. Nebudeme srovnat lepší s horším, to bychom se nikam nedostali. Na světě je... To pak vám ale nezáleží na tom, jak na tom to dítě je. Záleží vám jenom na tom, že to je nějaká přirozenost. To je nesmysl. Máme nejrůznější způsoby, jak se o ty děti starat. Jestli se o ně staráme špatně nebo lépe, to je úplně něco jiného. Teď pletete do toho něco úplně mimo. Jo. Bude lepší vzít dítě muslimům, protože je učej blbosti a dá to nějaký jiný rodině. Kam bychom se dostali s tímhletím? Nikam. To už je demagogie z vaší strany, to se oblouvám, ale to nelze. Já jsem mluvil o přirozenosti tak, jak ji chápe naše civilizace. A chápe ji tak 3000 let. Přečtěte si Bibli. Je skutečně migrace a národní hrdost takový problém, že... Hrdost. Tak vy jste to sám řekl, britská národní hrdost. Že zatím trošku je, za tím Brexitem. Ale je to hrdost na britskou tradici demokracie, a suverenity. Odvolat suverenity, odvolatelné vlády, občanských práv. Já dokončím tu otázku. A tak dále, svobodného obchodu. Tohle všechno to je. A migrace, je to takový problém, aby Británie skutečně odcházela? A Británie, Anglie, bez Skotska a Irska je předjedněná. Má 60 milionů lidí. Představte si, že by
Česká republika, která má plošně, je přesně polovina území Anglie bez Irska a Skotska, jo, měla 30 milionů, jak by tady lidi hřvali. Totálně předjíděná, fronty k doktorovi, zoufalí, doprava, nedostatek bydlení, předražený bydlení v Londýně, katastrofa. A lidi se naštvali. A když se lidi naštvou, tak se jim má víc vstříc. Ale v evropské tradici politické je lidem se vyhnout. Nedávno řekl Macron strašlivou věc. Zrovna týden předtím, než mu vybouchly ty demonstrace, všechny divoký, kraváli, že jak říkají Němci, ve Francii, tak řekl, že politici, kteří naslouchají lidu, jsou malomocní. Že to je prostě něco naprosto nepřijatelného. To je přesná citace. To je to, co má malomocní, je přesné. Kteří naslouchají lidu, politici jsou malomocní. To je malomocní. Přesná citace. Já vám to pošlu mailem. Dobře. Je to citace. Napsal to profesor, citoval jsem od profesora Guy Millière, který je známým politologem, napsal si 25 knih, je to starý pán. A ten většinou je velmi opatrný na citace. A Macron má takovýhle vejšplechty velmi často. Dobře. A to znamená, že podle vás tedy zamezení té migraci a postarání se o vlastní suverenitu, řekněme, o tu tradici, jak říkáte, prostě je to správná motivace pro to, aby Británie odešla. No, to zásadní. No je to pro Británii zásadní, učí se to ve školách, že jo. Připadám absurdní, že se politici vymlouvají na to, že nemůžou něco změnit, protože 40% legislativy přijímá automaticky, a to jako aqui communitaire přijímá britský parlament. Prostě Angličani tohle mají v krvi, že já jsem v Anglii maturoval a vyrostl jsem mezi nimi. Tohle to opravdu polovině národa vadí. Zajímavé spíše, že to vadí jenom polovině národa. To je zajímavý problém. Jo, já bych očekával, že Angličané, tak jak se ještě chovali 50. letech, že to bude mít celý národ v sobě. Oni vstoupili do Evropské unie omylem, tenkrát 73. Oni vstoupili do hospodářského společenství a nebrali vážně tu představu, že jednou vznikne, myslím 79, že vznikne parlament evropský, jo, že se bude pořád pokračovat, další a další pravomoce státu se budou stěhovat do Bruselu. S tím nepočítali. Jak podle vás bude vypadat Unie za 5 let, za 10 let? Jestli tady bude. Myslíte, že tady nebude? Já myslím, že... Už za 5 let tady nebude? Ne, za 5 let už je bude, ale tak těch 10 už tam už vidím někde hranici. A už jsme zase u toho předvídání, na který prostě tak nikdo nemá. Vidíte? My nevíme, jestli dnes večer odvolá konzervativní strana paní Terezu Mayovou jako takzvanou vůdkyni. Vy mluvíte o nějaké ideologii, o nefunkčním spojenectví postaveném na něčem, co je podle vás falešné? Totálně falešné. Já si myslím, že první krize smete tu Unii, ale kdy nastane ta krize? Začíná recese. Mluvíte o ekonomické krizi. O ekonomické krizi. Tato. Prostě tak, příští krizi Evropská unie nepřežije. A příští krizi může nepřežít. Zdá, že bude hluboká. Zase jsme u spekulací. Jak můžeme spekulovat do budoucna? Ono to do té novinařiny patří, já se omlouvám. To protože, je v pořádku. Protože když spekulujeme, tak zároveň popisujeme současnost. Ale protože když mluvíme o nějakém vývoji od roku, řekněme, 92 do dneška, tak mě zajímá, kam to běží dál. No byly krize, byla největší krize, byla 28 eurokrize, že obrovská, která nebyla plně strávená a nebyla vlastně dokonána. Žádná náprava, protože by znamenala fiskální unii a tomu se brání Němci, že bez nich to nejde. Tak uvidíme, jak to dopadne. Děkuji moc za rozhovor. A teď se ukáže, co přijde. Ukáže se, co přijde. Tak uvidíme. Děkuji za rozhovor.